pane. Kontakt. Yes sir. Počítal bych to. Jo, jo. Jo. Jsem tu moc. Beru ti levou. Běž, běž. Předem se bíhal doleva. Ok, takže za Andrem doprava, jo? Jo. Běž. Jdu. Začal tě asi tam jednu nechyt. Teď tě došel, ale tam jednu nechyt. No. Thank you.
Vůr. Co? Dobro.